Takže nazdar, nazdar lidi, vítejte u mého dalšího videa. Tentokrát tu je další video z Minecraft Pocket Edition. A tentokrát dostavujeme baráček a tady máme nějakou slepici. Ahoj slepice. Já jsem vlastně jenom u toho baráčku, byla noc, tak jsem přišel domů se vyspat, nebo jakoby tady na toho baráčku, ale jinak nic, jsem tady na tom nedělal. Jsem u sekeru. A jdu natěžit nějaké ty stromy. By se mi měl prknout. Musím si je zasadit někde blíž u baráku. Kde jsem si tam prvně mohl chodit. Mám už tady toho docela... Mám toho už tady toho. Takže... Tady tam... Posekám, teď musím tady mohli vyrůst, vyrůst tam ty dva zachovat, tak mám zase tady už nejlen díle, ne v minulém díle, v minulém videí. Vyrůstu. Aha, mám tam mohla vydat tam tam. Vyrůstu. Je černá malovička, ahoj. Dobrý. Je, ono nám začalo pršet, sakra. To nechám jako moc rád. Nechci to pršet. Tak to musím dostavovat. Aha, odstavím to asi. To je dostavení. Tak, mám, už nemám nic, tak musíme znova, už nám toho moc nezbývá. Myslím, že tam až tak, ale to je tady jedno baráku. Mám tady hodně pozornosti. Tak, bude u mě. Tak, ještě tady to rozkupem. A jdu si zpátky domů. Zasadím tam veliko. Tak, a už nemám. A teď tu střížku, jak bych mohl udělat. My to udělám asi normálně. Ne, to musím tady na ten šok a tím udělám stána. Bude kamená. Jsem čtyři, to je dobrý. Jsem to vyjde. Tak. Já už jen, a to je já, nebo já vždyť střes, aby mi to nevyšlo.
prostě tak to nebude. Taky tenhle měsíc vyjde díl stavitela. Mám takový... No, nebudu prozrazovat, co mám. Ale nevím, že se nám to bude líbit. Protože... To... Já prostě... Já nevím, no, vymyslím to. Na stavitě, co jsem to postavil. Ale to musím se nelíbí. Ale na příští je tady to hodně bude něco jiného. A hodně dobrý, si myslím. Tamhle dám si něco jiného do toho stavit, ale to nevím. To bude první měsíc. No a s měsícím dám tam to, co jsem zastavil. Jo, tak takhle to jsem tam musel dělat. Kdybych mi bylo tam nevím. Nemám. A bosu. Tady je vejce. Ale které mi se tam dají vyrost, je dobrý. Jinak je dobrý. Je dobrý. Ach, pojím něco. Je to ještě. Ah, sakra. Já právě na parkour nejsem moc dobrý. Mám nějakýhle skákání. Já mi vůbec nejdem. Tak, teď musím něco nasít na ten Instagram. Kdy jsem měl dost, abych měl prkna a mohl bych sem vidět tu střechu a celý ten můj baráček. Teď bych měl nejradši tady ten kousíček, bych sem nejradši vykácel úplně celý. Tak tady bylo volno. Dobrý, že to nechám, myslím. To nechci ani. Taky v okna ještě, ale to bude až asi na poslední. No, hodně nejistí to je. To je. No, ale musím být teda za něco. Tak to třeba budu nějak vylepšovat, tak to bude jako lepší zase. A teď musím se spokojit s tím nějakým. Takže to třeba můžu zvětšit zase. Něco málo. Tak to mi máme, došlo. Musíme jít na pořík. Kde se tam má ovečka? Ale to je mýho baráčku, bych si mohl dělat farmu na ovečce. A to málo aspoň. Ne. To je spíš jak okolo. Bože. A to má hlasitější, si myslím. Nazdar, chcem. Tady jsou ty vzorky.
Tak je pěkná, to tady je. Asi to budu mít doma tak, že tady tady je. Tady to, to se mi moc ani nechce. Nebo že bych tu střechu měl takhle. To asi bylo lepší. Půda ta, tam by jsem ani nemohl chodit, protože by to bylo malý. Já to spíš budu mít i nějakou tu střechu tam. Možná tady to, možná nějaký ten strop, ale bude asi vejš, jestli vůbec nějaký bude. Tím jsem se docela zdržel. No, tak už je skoro mám. To je hrozné zvuky. Co to udělá, když... Když krom mi vody jde k penici. Mám takovouhle sekeru. Musím to muset udělat. Tady ty. Nemětka. A 52 není to moc. Ale už asi vím, jak se tam budu dostávat na tu střechu. Už to vím. Je další stromeček tady. To je dobrý. Aha, tady. A to musím vyplnit až platinem. A já ještě musím. Jo, dobrý, takhle to půjde. Ne! Takhle ne. To mě jinak nedostalo. Takhle bys mohl. Takže tady půjdu pomalu, než bychom zase musel, než bychom zase slíknul. Tohle je dobrý, jak bylo to dělat. A teď jak? No, takhle bych se měl. Tohle jsme na druhé straně. Ne, takhle ne. Ale rozhodně ne. Jestli to v tom dílu nedodělám, tak se už fakt má vyblázním. Kdyby jsem... Ne, díle... Já jsem to zase splet. V tom díle ne, v tomhle videí. Ne! Teď to nějak kazím. No, musel to šitovat ještě fakt hodně dlouho. A na vadí zkusím to nějak udělat.
zase špatně. Ale jsem to udělal. Toho mám jenom 10. 7. 8. Ne, 7. No, jsem snad ne. Spadl mi to na zem. Prostě já tam budu muset jít. Dobrý, aspoň že ty stromy tady mám. Dobrý. Tak se dojí. Já to dojí vlastně. Jsem to aspoň sebral. Mám jich 37. No. Mohlo by mi to skoro vystačit, ale nevystačí asi. Myslím si, že ne. Ještě fakt hrozně moc dlouho. Nevadí, prostě v tom videu to musím dodělat. Prostě musím to udělat. A je mi jedno, jak tohle, kdyby tohle video mělo trvat hodinu snad, tak prostě to musím udělat. Tak zatím natáčím 19 minut, tak to je dobrý. Tak ještě mám tak 6 minut nějak tak. Musím ještě natáčet, ještě tak jsem mohl dát. Rád by jsem udělal taky to, že by jsem prostě tady to... Nejdřív by jsem to tady takhle udělal a pak teprve by jsem dělal tam tu, jakoby, tam, no, to je jedno. Jakoby ty bloky, no, tam by jsem dělal. Nejdřív by jsem tam dělal prkna a pak teprve tam ty schody, jakoby. Stream asi dlouho nebude, ale mám pro vás připravený takový jakoby vánoční překvapení to bude. Bude takový vánoční speciálek, byl by dobrý, kdyby
To mohl být i speciál za 40 odběratelů nebo subs nebo odběratelů takhle. Ale no, nevím. Ale byl bych za to fakt hrozně moc rád, kdyby jsem měl 40 odběratelů do konce tohoto roku. Fakt bylo by to hrozně moc dobrý. A teď jdu tady to, jo. A dobrý. Dále. Jo, a takže vlastně jsem měl buď tu přes noc, bylo tak lepší. Nevím, jestli bude i přes noc, protože kam moc nevidím. No, jdu se vyspat. Ještě, že nemám zombíky. To bychom se nepřežili, ale sakra, jsem vlez do špatného domečku. Tady, dobrý. Tady to už skoro máme. Je tu stranu, ta druhá, ta na tom je o malinko hůř. A to je jedno, tady máme díru. Tady máme díru. Tak, a to mám dřevo, tady to už taky skoro nemáme. Tak musíme jít natěžit. Samozřejmě. Tam nemám žádný stromy tam u mě, tak musíme tady. Já vím, proč se to nevysadí, že jo. Nechce se mi, jsem línej. Slyšíš. Tak to je ten důvod. Ještě by bylo dělat toho v kreativu, ale prostě survival to je úplně něco jiného. Musíte všechno tam vyrobit, že jo? A prostě v kreativu tam prostě jenom čuknete, co potřebujete a hned to máte, že jo? Ne, tohle jsem nechtěl. Jo. Není možný toho. Konečně jsem venku. No, tady si dělám strop, tam pak asi bude nějaká půdička nebo, no, nechám to takhle asi, já toho budu muset rozkopat zase, protože to by tam, ta půda, to by bylo úplně k ničemu, tam asi, nevidíš zase,
No, udělám si tady strop, pak budu moc vylíst tam nahoru. No, zase už nemám příšerný stromy nerostou, budu muset nějaký zasadit zase. Já tam fakt nalezu. Jednou mi to stačilo tam spadnout a nickrát už fakt nechce. Až tak daleko musím chodit po ty stromy, to je příšer. Málo si myslím, tam nejdu. Taky vám napíšu třeba, kdo by se chtěl zúčastnit jedním takovým soutěže. Creeper LP, odebírám ho, kde se Creeper LP pořádá soutěž pro kluky a holky. A tak když tak, kdybyste se zaregistrovali, můžete vyhrát nějakou cenu. A teď jdem stavět. Tak dobrý, že mám jeden stack. Tak, strop už skoro máme. Za chvilku ho dodělám. Já mám právě, aby to bylo lehčí, tak tam si udělám už jenom schody. Tam nahoru na tu půdu. A budu to mít. Sekera. Můžem si dělat něco na střechu, tak já budu dělat. Mám, a dobrý. A.
můj pohled. Vypadá to už docela dobře, ten baráček. Takže za chvilku už to bude. Tak ještě ty schody doladíme někdy příště, ale to mohlo stačit. Mám 4, no. Zase mi to nevystačí na nic. Takže. No nic. Tady to ukončíme, tady to video, doufám, že se vám líbilo. Další video bude asi nejspíš z toho, jak ten baráček dodělávám, bude určitě hotovej. No a to je asi všechno, tak a u dalšího videa, čau čau!